Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezhranic.cz a dnes na webu přibyl nový článek, jak se pozná bohatý člověk. Uvažovali jste někdy na otázku, co charakterizuje bohatého člověka? Jak žije? Chová se? A jak vypadá bohatý člověk? Jaký je rozdíl mezi člověkem, který je bohatý a osobou, která má pouze vyšší příjmy? Bohatý člověk má stanovený rozpočet. Bohatý člověk rozhazuje nekontrolovaně své jmění. Bohatý člověk má své výdaje pod kontrolou a vytváří si přesně daný rozpočet. Má přehled o tom, jaká suma je každoměsíčně vyhrazena na potraviny, oblečení či dopravu. Bohatý člověk se drží svého plánu a bezpodmínečně si zaznamenává i výnosy svých investic. Pro bohatého člověka je rovněž důležitá pravidelná tvorba a revize výdajů. Chápou, za co měsíčně odvádí pravidelné poplatky a nic je nepřekvapí. Je pravdou, že bohatý člověk má jiný přístup k majetku jako takovému. Proto pokud vás toto téma zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.